Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího longblogu. Právě teďka jsem na cestě domů. Jel jsem za babičkou a dědou na zahrádku, jim tam pomoc a tak. Takže teďka jedu domů. Právě mířím na vlak teda, nebo na železniční stanici. A koukal jsem, má 2 minuty zpoždění, ale možná už, já už to asi tak 4 hodiny, co jsem koukal, takže nevím. Teďka jsem byl ještě v Lidlu. Jsem si koupil nějakou housku. No a toť vše, takže tak. Takový trošku zvláštní, že jdu teďka, to už jsem dlouho nešel takhle. Já to vždycky jdu prostě naopak, když jdu ze školy. Já teda vlakem jezdím spíš jenom ve čtvrtek, ale takový divný, že já to vždycky chodím dolů, teď to jdu nazpátek. Myslím, že jel i autobus v železniční stanici, ale já jsem se rozhodl, že půjdu pěšky, že jsem správní turisti, že? No, takže takhle. Přehrada. Oh. Takže aktuálně už jsem přijel vlakem a jelikož mám ještě nějaký čas, tak tady už před sebou vidím zastávku, kde mi pojede autobus domů, ale já jdu ještě na tu předtím, protože mám čas a nemám úplně co dělat. No. Takže jdu, je to teda do kopce, tak snad to nebude zase tak, snad to stačím. Máme tady pondělí a já jdu právě na autobus, nejdu teda do města, kde mám školu, jedu do města, který je tadyhle kousek a jedu tam na vlak, ale jelikož tam budu mít asi 3-4 hodiny času, tak ještě půjdu do Lidlu, jako minule. Vstupiště. Ten je hlavně chládek. Lavák. Jsme tady. Že aktuálně hledáme Burger King, tam máme sraz. Tak Westerland jsme tady konečně. Takže už jsme skončili.
A trvalo mi tam 47 minut. Každopádně, nesnil se tam, nebo jako, myslím, že se tam nedoporučoval nějak natáčet a fotit, takže z toho nic nemám. Takže, takhle, ale, jako jsem na pozdrav odsaď. Ale aspoň posílám odsaď pozdrav. Bylo to dobrý a doma mám to ještě předvyprávě. Tohle, to cením, mimochodem. Jsme jako na Václaváku. Právě jdu domů. Já nevím, jestli mě úplně rozumět, každopádně jdu domů. Moc nás teda nejelo, protože většina lidí tam zůstala. Každopádně já už jsem tady v kupéčku sám. Dobrý. Byl jsem tady teda s někým ze třídy, ale teď už vystoupili, já jedu ještě dál. A tam pak mi navazuje autobus. Tenhle ten vlak má asi 5 minut zpoždění, ale to je asi v pohodě, že je tam. Jsem tady zároveň na zejtřek, zítra půjdeme jenom na procházku a ve 12 by se měli být zpátky s tím, že teda já chci stihnout autobus, který jede v půl jedný, takže doufám, že ho stihnu. Máme tady úterý večer, já vám nějak tak dneska, nebo dneska teďka vám řeknu, jak to vypadalo na té únikovce. Takhle nebudu to nějak rozebírat, ale řeknu vám to tak nějak jako zrychleně. Takže vlastně přišli jsme tam logicky z hlavního nádraží a byl to Questerland Mánesova 54, myslím teď. A jsme tam teda šli, my jsme už byli rozřazeni do 5 týmů, u nás byl i náš třídní a ještě jedna učitelka, ale jako dobrý. My jsme tam teda šli, oni nás různě rozřadili, teda všude byly jako jiný dveře, kam různě máme jít. My jsme teda skončili druhý a my jsme to měli, myslím, nejlehčí, my jsme měli 4 z 10. Měli jsme zombie apokalypsu, s tím, že teda nás tam zavřeli, my jsme nějak museli nějaký kódy tam předělat, nějaký tlačítka tam, nějaký tlačítka se tam prostě rozsvícovaly. Pak tam byla další místnost, já doufám, že to nikomu neskazím teďka, jako jestli tam někdo jde, tak z vás, kdo se kouká, tak... A v další místnosti byl teda zombík, jako prostě položený v nějaký skleněný vitrině a nemá se mu takhle houpalo srdce. Jako bylo to dost autentický, teda fakt jako tam různě i něco bafalo, nebo prostě tak... Ne bafalo, ale jako něco třeba tam najednou začalo blikat nebo něco takového, prostě nebo dělat nějaký zvuk a prostě lekali jsme se trošku. Každopádně pár věcí nám tam dalo zabrat, museli jsme mít i nápovědu. Já jsem si jako tam říkal, ty kraso, jak musí vypadat jako, když je to 10 z 10, protože to tam měl někdo taky. Ty nebyly poslední, my jsme byli druhý, takže to shledávám s úspěchem. A navíc ty, co byli první, tak byly asi 30 vteřin před náma, co jsem slyšel, takže dobrý. No a to je asi teda všechno. Pak tam byla teda ještě další místnost a tam myslím, že byla jako kamera, která snímala nějakou místnost, kde byl nějaký člověk. To bylo docela děsivý teda, jako jo, ale... jako... Bylo to zajímavý. Zajímavá zkušenost, já jsem tam ještě nikdy nebyl, takže... Takže tak. No a to je asi všechno, co bych chtěl říct. Takže zatím teda. Ok, máme tady středu. A... Jako... Je 29, jo, zítra už je vysvědčení. No, ještě nevím, jak pojedu zítra domů. Rád bych stihnul autobus ve 8:45, protože pak bych musel nějaký zkomplikovaně vlakem a ještě autobusem. Takže takhle no, on tam sice jede nějaký rychlík, ale pak tam nejede autobus přípojný, takže... No uvidíme, dneska teda už jdeme jenom na nějakou procházku, tak doufám, že se povede. Počasí je docela dobrý, není vedro, akorát to sluníčko by mohlo možná svítit. No, tak snad to stihnu, jdu na nádraží. Jede to v 51.
teda má to 15 minut zpoždění, takže to asi stihnu. Teďka je nějaký 44, takže dobrý. No stejně se musím zdržovat jízdenkou. Takže dosáhli jsme cíl nakonec jiným. Takže máme tady odpoledne středu a já už tenhle ten vlog asi pomalu ukončím. Dneska jsem toho teda moc netočil. Netočil jsem skoro vůbec, což teda jako mě trošku mrzí. Ale my jsme vůbec nešli tam, kam jsme plánovali, protože nějak předpovídali, že bude pršet. Což se i vyplnilo teda. Nevím, tady teda pršelo, nevím jak tam je to o několik kilometrů dál. Třeba 16, 17, takže nevím, ale předpokládám, že asi tam taky pršelo. My jsme nakonec, já jsem nejdřív tam přišel, před školou už tam několik lidí čekalo. Nejdřív říkali, že plán by byl takový, že bychom třeba jenom ve škole byli a hráli prostě nějaký deskovky nebo tak. Ale nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme někam se projít. Bylo to někde, kde jsem dlouho už nebyl, byl jsem tam naposledy, když jsem byl malej, takže takhle. Pak jsme ještě šli na zmrzku, což bylo taky super. No, potom jsme se vrátili před školu a když jsme se rozloučili, tak bylo nějak 10.22 a no a já a Kačka jsme běželi na autobus, který jel za 4 minuty. Potkal jsme ještě svoji bývalou spolužačku, takže ta jela taky tím autobusem a stihli jsme ho nakonec, takže dobrý. A přijel jsem domů někdy ve 11:15. Jinak já teda doufám, že se vám vlog líbil. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa, který doufám vyjde opět brzo. Mějte se hezky a zatím čus.